Ahoj, moc všechny zdravím a v tomto videu bych chtěla jenom odpovědět na jednu takovou otázku, kterou dostávám poslední dobou častěji a je to otázka typu Moni, chtěla bych všechno změnit, ale kde mám vlastně začít? A je to takové krásné teda vidět, že vlastně čím dál tím víc lidí se probouzí, čím dál tím víc lidí začíná studovat samu sebe a vlastně začíná si víc a víc lidí uvědomovat to, že my jsme ti strůjci toho našeho života a my jsme ti, kteří se to doopravdy tvoříme. I přesto, že se nám v životě dějou ne zrovna ty nejpříjemnější záležitosti často, všichni prožíváme určité smutky, určité strasti na té cestě, je to naprosto normální, je to prostě součástí té dané cesty. Jenom záleží na tom a záleží na nás, jak my se rozhodneme si ty věci zpracovat, jak dlouho chceme třeba se ubíjet v těch nižších vibracích, v tom něčem, kde třeba v ten daný moment jsme se ocitli. A aniž bychom to kolikrát plánovali, že? Ono kolikrát třeba je všechno úplně super, je to skvělý a pak najednou přijde taková jako trošku i facka a srazí nás to na kolena. A záleží fakt jenom na nás, jak my se k tomu postavíme, jak my budeme reagovat na tu danou situaci a jak dlouho v ní budeme chtít vlastně zůstávat. Ale to, že se to se děje fakt úplně každému. Já třeba ráda sdílím právě různé typy týkající se osobního růstu, celkově práce s vlastní myslí. Mysl jako taková, to je moje velké téma, protože prostě jednoduše v té mysli to fakt dá se říct, že začíná. Tam je ten zdroj toho všeho a ráda vysvětluju, na jakém principu mysl funguje a jakým způsobem ji můžeme využít, jakým způsobem s ním můžeme začít pracovat a aby vlastně ta mysl pracovala pro nás a ne, aby to bylo o tom, že ta mysl bude kontrolovat nás samotný, jakož to se děje běžně v našich životech, když nás vlastně nikdo nikdy neučil, že? Jak s tou vlastní myslí pracovat. A bylo to jenom o tom, že jak jsme se to tam zrovna nasáčkovali, nasázeli do toho podvědomí, tak podle toho se nám ten život nějakým způsobem děje. Ale my máme doopravdy tu moc a máme tu možnost převzít to velení a být tím kapitánem a vysloveně si řídit ten svůj život. I přesto, že kolikrát prostě přijde nějaká bouřka, ne vždycky bude svítit sluníčko, je to naprosto normální, je to naprosto v pořádku a to je taková message a zpráva pro vás, pro všechny, kteří možná teď právě v tomto období prožíváte zrovna třeba nějakou bouřku. Tak bych vám jenom chtěla říct, že užijte si to. Ono to zní blbě, často se mi lidi tak jako se říkají, Moni, to je sice hezký, užij si svoji vlastní depku, dělala jsem na to separátní videjko, ale fakt si to běžte užít prostě. Udělejte si den pro sebe, udělejte cokoliv, co vás baví a normálně si to dovolte prožít. Protože problém je v tom, že spousta lidí prostě si to jakoby nechce dovolit a potlačuje to v sobě, což je obrovská škoda. Takže to nepotlačujte, prostě si to dovolte a v ten moment, kdy vy si to dovolíte, tak se vám fakt jako hodně moc uleví a najednou se ucítí, nebo celkově prostě ucítíte právě tu úlevu a jako by to prostě pominulo. Je to určitá práce, klasika prostě sám se sebou, ale to je moje takové malé doporučení pro vás, pro všechny, kteří třeba právě teď procházíte tou bouřkou a pro vás, pro všechny, kteří mě právě píšete. Ten dotaz typu Moni, já chci všechno změnit, všechno je úplně, že fakt jako na prd. A má to svůj nějaký smysl, že jste se třeba dostali tady do té situace, ve které právě teď jste. A ptáte se mě, kde a jak začít, co mám vlastně začít dělat, nebo jakou knížku mám vlastně začít číst a tak dál. A co já bych vám doporučila, co se týká právě knížek, protože to je nejčastější otázka typu, s kterou mám začít, tak ono ne každému z nás sedne konkrétní daná knížka, kterou můžeme považovat za wow, skvělou, úžasnou a někomu změnila život, pokud teda tu teorii, která tam je napsaná, uvedl do praxe. Tak ale každý máme jiný stav vědomí v ten daný moment. Dneska prostě já mám úplně jiný stav vědomí než někdo jiný a určitá knížka se mnou bude rezonovat úplně jinak než s někým jiným. To znamená, můj tip pro vás je takový, abyste šli do knihovny nebo do knihkupectví, lépe řečeno spíš, a tam si běžte do té části, kde jsou právě tady ty knihy ohledně osobního rozvoje a běžte intuitivně, tak jak to cítíte, kam vás to láká, kam se vám vrací ten zrak. Třeba si můžete postavit před tu polici, jak tam jsou ty knížky vysázené a vysloveně, kam vás ten zrak bude jakoby nejčastěji zvracet k jaký knížce, tak tu si vemte si ji do ruky, přečtěte si pár řádků, pokud to s vámi bude rezonovat, tak tu si vemte. To je ta knížka,
která je teď ta správná a pravá prostě pro vás. A je to už takový krásný jako trošku vyzkoušeníčko toho, jak se dokážete řídit svýma pocitama, spíš jakoby tím srdcem, takovou tou intuicí, jakože vás něco, takový to něco vás někam táhne, ale vy vlastně nevíte, co to je. To se můžete třeba právě takhle vyzkoušet a zkoušejte to třeba častějc. Já to miluju, když jsem v Čechách, tak jdu hodně častokrát se takhle skočím do knihkupectví a tam prostě tak kolikrát půl hodiny, posledně jsem tam byla snad 3/4 hodiny, jsem se tam motala prostě kolem police s těma knihama a tak různě jsem si to tam jako listrovala a no prostě úžasný, já tady to miluju a fakt to doporučuji všem, je to takové i krásné, pro mě osobně to taková relaxace, abych pravdu řekla, ale vím, že možná někdo to bude vnímat jinak podle zase toho, v jaké jste fázi celkově té cesty vašeho osobního rozvoje a jaký je váš stav vědomí aktuálně k dnešnímu dni a jak to prostě celý budete cítit, jak to celý budete vnímat. Takže paní, tady to je nejlepší cesta, kdy se na to nacítíte a vyberete si podle sebe. A samozřejmě celkově takový ty doporučení, které knížky jsou skvělý, úžasný a tak dál, to najdete všude na internetu, různé recenze, ale tady to je to něco, co by vám mohlo pomoct k tomu správnému výběru, aby vám to prostě sedlo. Protože se mi stalo a vím a mám pár zpětných vazeb o tom, že někdo se nechal doporučit od někoho jiného nějakou knihu, dal právě na někoho jiného, pořídil si ji, nesedla mu. A kolikrát třeba tady to bylo jakoby začátek konce pro někoho, že si řekl, a tady to není pro mě a vlastně vůbec si tam jako ani nenašel tu cestu právě toho osobního rozvoje, poznávat víc sám sebe, protože prostě mu tam zrovna nesedla jedna knížka. Takže na to buďte opatrní, to asi spíš platí pro všechny z vás, kteří možná jste ještě úplně na té startovací čáře a jakožto spoustu lidí právě teď v tomto období se začíná probouzet a začíná se vydávat na tuhletu vlastně cestu sebepoznání, která doopravdy stojí za to. A já vám řeknu takový krátký příběh, protože já osobně, co se týká zrovna knížek, tak já jsem nikdy nečetla knížky. Já jsem prostě měla až jako averze na knížky, abych pravdu řekla, což je paradox a podívejte, jak teď o tom vyprávím, že jsem v knihkupectví 3/4 hodiny. A tak nikdy v životě předtím jsem prostě nečetla, protože prostě jsem měla ze školy, jak říkám, takovou tu averzi kvůli tomu, že nás nutili prostě číst ty povinné knihy, že jo? Takový to povinně, co jsme museli a mě vysloveně jako vadilo to, že musím, že mi to někdo naordinuje a já to musím dělat. A ty témata, které jsme prostě museli číst tenkrát na těch školách, tak mě to prostě nesedělo, nebavilo mě to a měla jsem prostě odpor ke knížkám. No a nakonec vlastně v roce 2015 to bylo, což teď bude v dubnu, to bude 5 let, tak se mi do ruky dostala jedna kniha od jednoho pána, kterému jsem do dneška velmi vděčná. On mi doporučil knihu k přečtení a byla ta právě kniha Nejvyšší princip Alexander Lloyd. A já jsem ji prostě přijmula, on řekl, že mi ji půjčí. On mi ji jakoby neřekl, protože on kdyby mi řekl, že si ji mám přečíst a koupit v knihkupectví, já bych to nikdy neudělala. Ale on mi ji takhle jakoby dal a pěkně mi to podal, jakože podal ve smyslu toho, o čem ta kniha je. A že by mi jako doporučil k tomu, abych se jako té knížce podívala na zoubek. A prostě mi ji takhle věnoval, že mu ji pak jako vrátím, až si ji jako přečtu. No a já si pamatuju, že asi 2 měsíce jsem četla první 3 stránky a pak mě tam něco úplně chytlo a to mě změnilo život. Tam jsem se vlastně vydala tady na tu cestu sebepoznání, na cestu právě osobního rozvoje, studování vlastní mysli a tak dál. A v tom roce 2015 já jsem byla totálně taková jako ztracená, abych vám pravdu řekla. Neměla jsem pořádně práci, tenkrát s partnerem, se kterým jsme vlastně teď aktuálně 9 let, ale měli jsme velmi krizové období, v tomto roce vlastně jsme se rozešli asi na 6 týdnů. A bylo to takové velmi, prostě špatný to bylo, celý to bylo špatný. Já jsem byla ve velmi špatných vibracích, nic mě nevycházelo, byla jsem úplně ztracená a nikde, neměla jsem pořádně vlastně ani domov. Odstěhovala jsem se z bytu ze zahraničí, kde žiju už několik let. Přiletěla jsem na chvilku do Čech, tam jsem skončila u maminky na gauči a nevěděla jsem prostě kudy kam, nevěděla jsem co se životem, byla jsem fakt jako ztracená. No a tady to jsem se začala pak následně studovat s partnerem a partnerský vztah jsme začali dávat dohromady a ten se nám neuvěřitelně změnil a otočil v tom pozitivním slova smyslu vzhůru nohama, kdy za co jsem jako hodně vděčná, můžu říct. A to je všecko vlastně díky tady tomu
díky tomu, že jsem přestala ukazovat prstem tam venku, ale začala jsem si uvědomovat, kde je ta chyba u mě tam vevnitř a stále a pořád máme co čistit. Pořád se tam nachází ještě další takové záležitosti, které prostě vyplouvají na povrch. Zase je třeba to pročistit a jde se zase dál, je to prostě cesta všecko. A to je to, co mě baví předávat vám všem, že cesta je ten cíl, o tom to celý je a abyste si užívali každý ten krůček té cesty, protože prostě o tom to celý je. I přesto, že kolikrát, jak říkám, přijde nějaká bouřka, ale víte, jaký to je po té bouřce? Je čistý vzduch. Znáte to, že jo? Přijde bouřka a pak ten vzduch fakt jako je mnohem najednou čistší. Tak pokud právě teď prožíváte nějakou takovouhle bouřku, tak se z toho radujte, protože vy víte, že se vám bude mnohem líp dýchat, co by dub. Jo? Ono to prostě zase přejde, ta bouřka. Tak si to ve finále užijte. Fakt to za to stojí. No a co se týká ještě otázek, a spousta otázek mi chodí, já odpovídám na zprávičky postupně. Hodně otázek, které chodí, tak se stále teda opakují, takže já průběžně i ve videjcích je procházím a odpovídám na ně. A teď jsem se rozhodla, že v tom dělám nějaký systém. A vlastně na základě toho jdu vytvářet aktuální tréninky do našeho klubu. Máme vlastně vytvořený klub s Pepou Huangem. Je to klub osobního rozvoje, zároveň pro někoho i třeba toho podnikatelského rozvoje, pokud toho chce využít. A tam je to všecko jakoby pohromadě, pokupě, krásně nastřádaný v knihovnách, kde jsou různý videa, tréninky, audio, meditace a tak dál. A je to prostě taková knihovna osobního rozvoje. A teď aktuálně po tom roce, co máme za sebou i těch zkušeností, tak jsme dali dohromady, bych řekla, krásný prostě systém toho členství, kdy to člověka stojí 190 Kč na měsíc, ale má tam krásný přístup právě do těch sekcí, do našich tréninků, má přístup k tomu, že může být součástí online živých tréninků v určitý online místnosti, kde tam jsme naživo společně, takže se můžete rovnou ptát mě na cokoliv, můžete se ptát Pepy. Takhle průběžně v tom měsíci mám ten jeden takovýhle živý trénink já, pak ho má Pepa a plánujeme dělat i víc dalších a zase ostatní mentoři, kteří jsou součástí toho klubu, tak taky dělají spoustu i dalších tréninků. A má to svůj velký smysl a to je taková naše i velká vize, mít fakt jako hodně moc obsáhlý tady tenhle ten klub, abychom pomohli co nejvíce lidem právě tady na téhletý cestě, protože kolikrát přesně, jak tady ty otázky ke mně chodí, že se člověk cítí tak trošku ztracený a neví, kde má začít. A je toho hodně moc, všude tak všelijak roztroušený. Tak jsme se právě z toho důvodu rozhodli i vytvořit klub bohatých. Nazvali jsme to klub bohatých z toho úhlu pohledu, že bohatý člověk je ten člověk, který je zdravý, šťastný, dělá to, co ho baví, plní si ty svoje sny a prostě si ten život fakt jako užívá. To je přesně ten klub, člověk jako bohatý. A ten klub je tady na tohleto zaměřený, abychom vám v tomhletom jednoduše alespoň třeba částečně pomohli ve finále. Už to pak záleží zase na vás, jestli se rozhodnete ty veškeré tréninky poslouchat, opakovat a uvádět to, co si povídáme, tak jestli se rozhodnete to fakt jako uvádět do té praxe. Ale pokud třeba by vám tady tohleto pomohlo, tak jenom sdílím, že i něco takového existuje, pokud chcete být součástí klubu s náma, se mnou vlastně, s Pepou Huangem a ještě se spousty dalšíma. Víc a víc vlastně lidí se tam rodí a předává zase svoje poznatky a ono je super to slyšet z jiných úst, tak máte jedinečnou příležitost za 190 Kč na měsíc. Kdykoliv chcete vystoupit, tak můžete vystoupit. Jo, ale nevím, nějak jsem cítila teď, že to chci prostě předat dál, protože mám čím dál tím víc zpětných vazeb a fakt mě baví sledovat to, jak to prostě lidem mění životy a je to krásný. Takže vám všem i mimochodem moc děkuju za to, že jste tady toho všeho součástí, protože tím, že každý jeden z nás jde příkladem, tak to je právě to poslání nás všech vlastně ve finále, že jít tím příkladem, užívat si ten život takový, jaký je. I přesto, že třeba chodí nějaký ty bouřky, ne vždycky to je růžový, fakt se to děje všem, každému z nás. Tak ale, jak já vždycky říkám, není to ani o tom, co se nám v tom prostě životě děje, ale je to o tom, jak my reagujeme na to, co se nám děje. A od toho se odvíjí potom, co bude dál a dál a dál. A postupně se vám to tam začne krásně čistit a budete zažívat super věci. Čím dál tím víc jich bude mnohem víc prostě a jednoduše pozitivnějších. A když už přijde nějaká ta překážka nebo nějaká ta výzva do té vaší cesty, tak už to nebude ve finále až zase takový problém. Už to tak prostě nebudete vnímat.
Jo, takže vám držím moc palce, mějte se všichni krásně, pokud jdete teď vybírat nějakou knihu, tak malý tip ode mě, běžte se takhle do knihkupectví, nacítíte se, užijte si to a pokud chcete být součástí třeba i naší komunity, chcete být blíž k nám, ke mně, být součástí vlastně našeho klubu, kde budete mít takový jakoby pocit, že budete fakt jako blíž k nám, protože se tam můžete i rovnou ptát, tak ta možnost už tady je a jsem za ní velice ráda. Jo? Takže se mějte krásně, moc vás všechny zdravím a pokud máte nějaké otázky, tak klidně i pište do komentu, já postupně z toho vytvářím trénink, udělám další videjka a budu se těšit zase někdy příště.